Nevím, co mám říkat. Ahoj, zdravím všichni nadšené houbaře a houbařky. Vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Máme začátek září. Drží se nám babí léto, takže počasí je docela příjemný, docela ještě teplíčko, takže jsem si to vyrazila ještě užít do přírody a do lesa. No a samozřejmě doufám i v nějaké hezké houbičky, nejenom pěkné počasí. Zase klasika, jsem v borovém lese, takže doufám, že i dneska bude nějaký ten kotrč. Uvidíme, jestli se nám poštěstí nějaké hřibovité houby, ale já jdu hlavně pro ten kotrč, protože trošičku po minulém houbaření u nás vznikla bitka o to, kdo si dobroty z kotrče dá, takže je potřeba najít nové kousky a zase uspokojit další mlsné jazyčky. Takže to nebudem protahovat a jdem rovnou na věc. Tak mým dnešním prvním nálezem je houba, kterou jsem ještě nikdy neviděla. Vůbec takhle na první pohled nedokážu říct, co to je. Ale jako nějaký druh píchavky, nebo co toto? Tak to vůbec netuším. Tady se i já asi budu obracet na mykoporadnu, protože nemám absolutně zdání. Takovej kulatý míček, měkej. A zkusím si vyndat opinál a zjistit, jak to vypadá uvnitř. Tak, jestli se mi podaří jednou rukou ho otevřít. Tak pojď, už ho tahám. Tak, já to říznu. Zjistíme, jak to vypadá uvnitř, ale asi se budu muset na to odložit foťáček. To vám takhle dvěma... Jo, to bude fakt nějaká píchavka, čověče. Hned vám to ukážu. Tak, čekajte, sluníčko mi tady já neplechu, ale podívejte. Tak je to nějaký zažloutlej druh píchavky. No. Krásně to práší. Takže si očistím nožík a myslím si, že záhada je rozluštěná, jenom asi zjistím, jestli nějaký speciální druh. Doufám teda, že to nebude nic z červeného seznamu, to by mě mrzelo. A ještě tady zandám důlek a jdeme se podívat po nějakých jedlých pěkných houbičkách. Tak netrvalo dlouho a našla jsem... smrchu odfunět. Šla jsem teďko na kopce docela. Tak, myslím si, že už musíte s určitostí vědět, že jsem našla dnešní první ryzec. První syrovinku. Krásno. Dívejte, krásná čerstvá houba. Tak. Patrně vyndávám. Vegetí se tady koukám malý pavouk. Podívejte, budu muset vyhnat. Hochu, pronájem už končí. Utíkej. Už vylez, super. Tak, já zahrábnu důlek a podívejte se, pojďte si dát kuchačku s tím sluníčkem. Úplně dokonalý zdravý ryzec. Tak, já myslím, že letošní sezóna ještě stále není u konce. Tak jo, jdeme dál. Tak, asi bych vám měla sdělit fakt, že nacházím poměrně velké lišky. Už jich mám pár kousků i v košíku. A je teda fakt, že lišky jsem čekala taky, protože mi přijde, že teď přišla zase další vlna těchhle krasavic. No, takže můžu zahlásit, že se mi to v košíčku pěkně začíná žlutit. Což mi ale trošku vadí, protože jsem čekala houbičky o trošku jiné barvě. Kotrč nemůžu najít zatím, ale prošla jsem zatím opravdu malý kousek lesa, takže nemůžu hned házet flintu do žita, ale už by to chtělo nějaký ten nález kotrče. Těšila jsem se na ně, takže doufám, že dneska bude moje houbařské srdíčko plesat na radosti i nad kotrčem a nejenom nad liškama. Tak,
Mám velkou radost, protože jsem našla bedlu vysokou. A nejenom jednu, mám tady ještě jednu o něco starší, která už je krásně rozvitá a má úplně obří klobouk. Vydržte, hned vám ji ukážu. Ale první jsem si řekla, že půjdu po mladším kousku. Tak já si pro ní dosáhnout. Ode mno to upla. Tak, když najdete bedly vysoký, tak možná budete chtít šetřit místo v košíku a budete odřezávat jenom ty hlavy a nohy nechávat na místě. Je to obrovská škoda, nedělejte to. Nožičky berte taky a můžete si je buď nasušit, nadrtit, nebo nasušit, nadrtit, umlít na houbové koření. Ideální potom do gulášů, do různých směsí. Úplně vám to zvedne chuť zase o někam o level vejš. No a pokud se vám nechce dělat houbové koření, máte na to jiné houby, máte koření dost, tak z těch nožiček si můžete udělat fajnové houbové hranolky. Recept už mám když tak taky na svém kanále, takže můžete dohledat. A je to strašně jednoduchý, jenom vlastně nařežete ty nohy na úplně tenoučké malé úzké hranolky a ty potom necháte minutku dvě osmažit v oleji. Je to opravdu velká dobrota, ale nemusí se to vychytat s tím, s tou dobou smažení. Jo? Oni velice rychle hořknou, takže to chce zkusit ochutnat, zkusit ochutnat a pak už člověk získá praxi a už to jede jak na běžícím pásu. No, ale je konec řečí o houbových hranolkách z nožiček bedel. Jdem se podívat na tu hlavní krásku. Myslím si, že z ní budete totálně pav. Tak tady to je dnešní královna bedlová. Nádherný kousek. Opravdu pěkně vyrostlá bedlička. A jak vám ji ukážu zpoda, tak začnete slintat. Mrkněte se. Obří zdravý klobouk. Tyjo. Já nevím jak vy, ale já už slyším prskání bedlových řízků. Takže žádné zdržovačky, ty o té nádhera, on to ještě přiblížím. Dívejte se, dokonalost. Dokonalost, tady pohyblivý prstýnek je jeden ze znaků bedly vysoké. Taková tygrovaná nožička a potom taky na klobouku tyhle houbové bradavky, které se dají velice snadno takhle oškrábnout, tak to je taky vlastně jeden ze znaků poznávacích. No, no a z dálky to vypadá jako velký prso. Ty já nemám, takže konec snění a jdem se podívat po dalších houbách. Tak, skončili jsme u obřího klobouku a máme tady zase další zavité kousky tentokrát. Další pěkná bedla. Já bych ji tady i jako nechala. A nechala si ji vyrůst, ale myslím si, že příště tady bude zase vyrostlých o dost víc, že to tady teď začíná, takže nemá smysl to tady nechat, protože příště tady bude zase dalších XXX bedel, takže já ji teda beru. No, když to vemu s tou sexuální tématikou, tak tam to vypadalo jako prso, tohle vypadá, no, trošku, vy víte jak co. A není tady tenhle kousek sám, má tady ještě dalšího kámoše, takže opět beru. Dvě pěkné bedličky zavité. Tyhle malý klobouky já mám ráda, protože oni se velmi dobře plní. Rozříznete a můžete si to čímkoliv naplnit a zapést, vždycky je to velká dobrota. A je to takový jídlo, který chutná opravdu každému, takže kdybych ještě našla nějaký, tak už se mi tak rýsuje v hlavě, co bych, čím bych to naplnila, ale nechte se překvapit, uvidíme ještě, jaký bude množství. Každopádně z bedel už i tak jsem dost navařila, takže kdybyste nevěděli úplně co, zkuste opět mrknout ke mně na nějaký receptíky. Najdete toho, tam toho dost a samý velký dobroty. Tak, zalezla jsem z louky do lesa a hned na kraji na mě čekají další dvě krásky. Další bedličky, jupijej.
Tak to mám ráda, žádný velký zdržovačky a rovnou další houby do mého košíku. Tohle to je teda úžasný nález. Krásné dva balóny. Myslím si, že recept na plněné bedličky vás rozhodně nemine, protože už mám vlastně 2, 4, 5 zavitých bedel a z toho už nějaký receptík bude, takže se můžete těšit. No a co jsem vám chtěla ukázat jako zajímavost, hned vedle bedel roste takováhle zvláštní houbička. Já vám to zkusím přiblížit. A oni ještě nejsou úplně dostatečně vyrostlí. Každopádně tahle houba se jmenuje kej a těch kejů je poměrně velké množství a já si úplně netroufám na přesné určení této houby. Takže může to být ten kej Herkulův, ale taky nemusí. Každopádně jsem si jistá, že je to nějaký kej je. A když se podíváte na tu houbu, tak ona skutečně připomíná vlastně tu zbraň kej. Takže něco pro zajímavost. No a tyhle ty kousky mi přijdou dost suché. Ono celkově v tom lese je teď dost sucho. Chtělo by to nějakou vláhu, křupe mi to pod nohama fest. Takže jsem vlastně ráda, že vůbec nějaké houby nacházím. No, takže tak. Uvidíme, co nám les přinese dál. Líbí se ti dnešní houbařina, tak mi tam dej odběr, ať mám taky radost. Tak jo, pojďte se podívat, co tady zase les kouzlí za krasavce. Je to tak, další ryzce syrovinky. Zdá se, že letos mi není vlastně přáno odejít z lesa bez tohoto zlatého pokladu. Zní to jako stěžování, ale prosím vás, tohle to, já vím, že mnozí z vás nemůžou najít byť jen jeden kousek. A já letos nacházím neskutečné množství ryzců syrovinky. Je to opravdu kouzelná, chutná houba. A tady zase opět prostě roste ve velkém, zdá se. Moc pěkné kousky, zase zdravé, zase top. Já už nevím, co bych k ním pověděla, no. Pokud mě sledujete, tak víte, že se nesmí odtrhávat nebo odřezávat nožička, aby vám nevyteklo mléko a doma už stačí jenom sůl, sádlo, čerstvý chleba a pokud vám tato kombinace leze už krkem, tak můžete vyzkoušet i mé další recepty. Wow, tak jo, jdem dál. Snad se ta kotrč dneska podaří, trošku už se přestávám doufat. Zase tady mám úplně jiné druhy, dneska mi to totálně překvapilo, protože jsem šla v podstatě najisto a myslela jsem si, že vám dneska přinesu nálož kotrčů a ono prdla jisty, jo. Zase tady mám ryzce, mám tady ty bedly, což je super nález, ale ty jo, nevím, držte palce, ty kotrče ještě se někde objeví snad. Tak, já jsem přestala dýchat. Yeah. Konečně mám taky nějakýho hřiba krásnýho. Tady úplně pohádkový místo si našel. Je tady nádherná vláha, mech, dokonalej, opravdu pohádkový prostředí. O to víc doufám, že tenhle kousek bude zdravej. A já ho tady odsaď vytrhnu zbytečně. Tyjo. Konečně hřib. Wow. Velká paráda a načení. Teď se mi to otočilo. Vydržte. Tak, konečně ho tady máme v plné kráse. Vypadá jako zdravá čerstvá houba, ale vy víte, že zdání mnohdy klame. A já jsem si posadila košík dost daleko. Tak. Ani se mi do něj nechce řezat, popravdě. Ale musím zjistit, jak to bude. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Odkraju velmi tenké plátky, aby mi z toho rybáka zbylo co nejvíc masa.
A vypadá to, že jak úžasné prostředí tady měl, tak asi mu to tady hodně prospívalo a neobjevil ho ani žádný plžák, ani, nebo teda žádný, nějaký asi už jo, ale nedal mu úplně nějak hrozně do těla, ale hlavně ho nenašel žádný červ, takže tenhle kluk a jeden z nejhezčích dnešních nálezů jde dneska se mnou domů a já z toho mám obrovskou radost. Doufám, že i vy, protože konečně hřibovitá houba a zdravá. Takže šup s ním do koše a třeba najdeme ještě nějaké další kousky. Je, ten je krásný. Co říkáte? Moje první slova. Teď už jenom doufám, že i tento kousek bude zdravý a vhodný k tomu, aby putoval do mého koše. A docela mě tady teda opruzuje tenhle malá moucha. Ale zaplať pán, že to není komár. No, tenhle kousek vypadá, že bude mít pěkně macatou nožičku. Ty jo, hustý, tak to je pěkný kuželík. Tak, jukněte. Noha, teda moucha, to je potvora. Noha větší než klobouk. A teď zjistíme, no. Držte palce, držte všechny palce. Na nohou i na nohou, podívejte. Čistý maso, oh yeah. Takhle to mám ráda, i když možná počkejte, ještě se raduju předčasně. Tak jo. Tak jo, tak tenhle ne. Tenhle nebude dobrý. Noha stopro, tady pryč. A teď se ještě zjistí, kam až doputovali. A zdá se, že hlavu, no, něco tam, něco málo tady je. Já to budu se vzít na půl, chtě nechtě, prostě. Jo, tak hlavu zachráním. Tak jo, tak aspoň něco z toho hříbka mi zbylo. Malá hlava, i to se počítá a toto tady zůstává, no. Nedá se svítit. Tak, zdá se, že u hříbku budeme i nadále. Tentokrát to není teda hříb smrkový, ale hříb hnědý. Pro někoho možná trošku podružná houba, nebo jak bych to měla říct. Každopádně, když najdete hříbka hnědýho zdravýho, tak já jim teda neopovrhuju. Čím někdy opovrhnu, tak to jsou babky. Ale ta nožička, no, tak jo, něco malinko asi spíš rozmokvalej jenom na té noze, ale je zdravý. Takže tenhle kousek beru domů. Do nějaké směsi se bude hodit. No a uvidíme, jestli ještě nějaký smrkový bude nebo nebude. Je to napínavý, co říkáte? Tak jo, klasicky jsem se usadila a můžu vám říct, že dneska to zase stálo za to. I když nemám ten kotrč. Přála jsem si ho moc a myslela jsem si opravdu, že to dneska bude kotrčobraní. A ono ne. Ono nakonec nádherné bedly vysoké, pár hříbků, super ryžce, lišky, lakovky. Myslím, že 5-6 druhů v košíčku mám, takže je to krásně, pěkně promíchaný. A v podstatě musím říct, že takové košíčky mám i ráda, kdy je tam víc druhů namícháno. Je to takové pěkně pestré a to jak pro oko, tak i pro jazyk. Takže už se moc těším na to, co z toho tentokrát zase vytvořím, co z toho uvařím. No a vy si samozřejmě nenechte ujít žádné moje recepty, protože už teď vám můžu říct, že to bude bomba. No a pokud se vám to dneska líbilo jako mě a já nevidím jediný důvod, proč by se vám to nemělo líbit, tak mi tam sázejte zase palce nahoru, odběry, komentáře. Víte, že mě to podpoří, podpoříte tento kanál a vy se díky tomu můžete těšit na další a další houbařská videa. Dneska se s váma už rozloučím, doufám, že to zase stálo za to i pro vaše oko. No a zase někdy z lesa, mějte se krásně a užívejte září. Ahoj!